Největší říše, nejstarší říše světa. Část třicátá. V minulé části jsem začal vyprávět historii veliké a dlouhotrvající říše Egypta. Tato říše, stejně jako ta řemsk, říc, řecká či římská, velmi ovlivnila chod světa. A tak se není čemu divit, že se, u nás, že se u této egyptské říše zastavím o něco déle. Určitě to stojí za to. V minulé části jsem dospěl do takzvané předdynastické doby pravěkého Egypta. Jelikož kromě archeologických nálezů jiné doklady o různých kulturách neexistují, museli historikové a archeologové tuto dobu rozdělit podle jednotlivých kultur, které však spolu souvisely. Nejvíce archeologických nalezišť z této doby se nachází v oblasti Horního Egypta, což je území v okolí řeky Nil, a to až od Nilské delty až po Gebel el Sisilu. Je to proto, že právě zde byly nejpříhodnější podmínky pro zachování artefaktů z této doby a také jejich nalezení. Sídla, nacházející se přímo v Nilské deltě, byla postupem doby zcela zanesena a překryta stále novými nánosy bahna při každoročních nilských záplavách. Nejdříve se podívám na starověké kultury v Dolním Egyptě. A začnu s takzvanou Fajumskou kulturou. Tato kultura se rozvinula v okolí původního jezera Fajum, kde už toto jezero není, pouze oáza stejného názvu. Je archeologoví, archeologi datována do let 5450, tato Fajumská kultura až 4400 40, let před naším letopočtem. Byla zde nalezena skupina silná na obilí, zapuštěných do země která je důkazem, že zde poprvé se v Egyptě stalo hlavním zdrojem obživy zemědělství. Jenomže nejzajímavější na, nejzajímavější na tom je, že tato kultura se zde neobjevila jako první. Již dříve kolem roku 7050 před naším letopočtem zde byla starší kultura nazvaná Karunien, někdy též Fajum B, je o ní ještě méně známo než o té fajumské kultuře. Obě tyto kultury pak ovlivnily následující kulturu Merimtskou. A co je typické pro kulturu fajum? Keramika jednoduchých tvarů s hrubým povrchem byla sice po vypálení leštěna a zdomena tenkou červenou vrstvou, ale bez žádného vzoru. Dále zde byly nalezeny kosmetické předměty. To je podivné už tehdy vyrobené z nubijského dioritu, což je šedá hlubiná magmatická hornina. Dále zde byly nalezeny korálky ze zeleného živce a lastury z pobřeží středozemního a rudého moře. Tyto nálezy vedly archeologi a historici, historiky k domněnce, že již tehdy mohly být navázány kontakty se vzdálenými místy. Je zajímavé, že v této lokalitě nebyly nikdy nalezeny měděné nástroje. Tato kultura již chovala ovce, kozy a prasata. Dokládají to četné kostelní nálezy v takzvaných odpadních potravinových jamách. Pěstoval se zde šesti, šest šesti řady ječmen a špalda a pravděpodobně už i len. Posledním zjištěným zdrojem potravin byl zde také rybolov. Bylo zde nalezeno velké množství sí sil na obilí, která byla uspořádána ve skupinách. Proto se archeologové domnívají, že mě zemědělské produkty byly vlastnictvím celého sídla neboli kmenu. Jednotlivé zjištěné kultury na sebe samozřejmě navazují, to se mi říkal. Těchto kultur bylo hodně a proto je vezmu jen velmi stručně. Další kultura byla merimrská kultura. Ta se vyvinula v období 5000 až 4100 let před naším letopočtem a byla objevena na začátku 20. století a byla tak rozsáhlá, že byla archeologi rozdělena dokonce na tři části. Nejstarší část byla nazvaná urzicht. Po ní byla pro ní byla charakteristická keramika bez příměsi organického materiálu a byla jak hlazená, tak i hrubá. Na některých střepech bylo jasně viditelné zdobení poměrně vzácným motivem nazvaným rybí kost. Hospodářství bylo totožné s kulturou předešlou. Střední fáze merimské kultury se nazývá Mitteleren Merim de Kultur, to je, nevím proč německy, a pochází z let 5,5 tisíce až 4,5 tisíce let před naším letopočtem. V tomto období došlo ke zvýšení osídlení. Keramika již obsahuje příměst slámy, ale stále má jenom jednoduchý tvar. Byly zde nalezeny kamenné nástroje, převážně z pazourků, které měly oboustranné ostří a objevily se i šípy s konkávní základnou, to je oblou základnou. Osídlení bylo hustší, obydlí byla blíže u sebe, byla oválná, zapuštěná částečně do země a vršek zřejmě tvořilo dřevo a proutí, které se samozřejmě nedochovalo. Zásobárny obilí už byly uvnitř domu v podlaze. Hospodářství bylo přibližně stejné jako u dřívější kultury a zjistilo se, že chov dobytka v této době získával na důležitost. V letech 4600 až 4100 došlo na mladší fázi této kultury, kde již došlo při výrobě keramiky k uzavřeným tvarům. A jako ozdobný prvek se používalo hlazení. Keramika měla tmavě červenou nebo někdy i černou barvu. Byly též vyráběny nástroje z kostí, slonoviny a lastur. Bylo nalezeno i několik figurek, také ze slonoviny. Sídla se již stavěla do ulic, a ty byly poměrně velmi úzké, a stěny domů byly omazány hlínou, smíšenou se slámou. Střechu tvořily větve a rákosí. Jednotlivé domy ale již měly své vlastní sípky. Mezi domy byly nalezeny i mělké oválné, mělké oválné hroby, kde nebyla téměř žádná pohřební výbava, čím se lišily od hrobů v Horním Egyptě. Tam totiž byly hroby mimo sídlo a měly bohatou pohřební výbavu, ale k tomu se ještě dostaneme. Další zjištěnou kulturou v Dolním Egyptě byla kultura El Omary. Ta se vyvinula v okolí Vádího v Heluán v období. 4600 až 4250 let před naším letopočtem. Byla nazvána podle svého objevitele. Je velmi ovlivněná merimtskou kulturou, o které jsem hovořil před chvilkou, a podobně jako ona má i tato kultura keramiku jednoduchých tvarů a vždycky obsahovala organické příměsi. Mnoho nádob má hlazený a červený povrch. Zdrojem potravy v této kultuře bylo zemědělství a chov ovcí, kos, skotu a prasat. Zvlášť důležitý pak byl opět rybolov. Naopak nebyly zde nalezeny žádné pozůstatky po lovu pouštních zvířat. Zřejmě tato kultura přestala lovit. A nebo se zvířata někam odstěhovala. Další kulturou pak byla velmi významná kultura mádí. Ta se rozvinula v severním části Egypta v období let 4000 až 3200 let před naším letopočtem a nazvána byla opět podle místa naleziště, které se nachází na předměstí dnešního, dnešní Káhyry. Ovšem, tato kultura byla již mnohem rozsáhlejší než předešlé, neboť je známo několik nalezišť s touto kulturou. Jsou popsány minimálně v pěti dalších nalezištích. Z je pak patrné, že tato oblast byla křižovatkou kultur ze západní pouště, Palestiny a kultury nakáda jedna z jihu. Bylo pak zjištěno, že po roce 3200 před naším letopočtem byla tato kultura nahrazena kulturou nakáda. Do dneška se zachovalo několik zbytků sídlišť, hrobů mnohem méně. Z nálezů archeologové vyvodili, že společenství tehdy ještě nebylo hierarchicky rozvrstvené. Byli si všichni rovní. Zemřelí byli pochováváni v oválných jamách ve skrčené poloze, obaleně látkou nebo rohoží. Na rozdíl od kultury Nagád-Nakáda, kde byla pohřební výbrava bohatší, byly zde do hrobů přidávány pouze jedna, maximálně však dvě nádoby, a to bylo všechno. Později bylo zjištěno, že se přece jen objevily hroby s lepší výbavou nežli u jiných. A to svědčilo o tom, že postupně vznikaly mezi obyvateli různé sociální vrstvy již tehdy. Zachovaly se zbytky tří typů obydlí. Prvním bylo obydlí vytesané ve skále s oválným půdorysem a s rozměry 3,5 metrů a s hloubkou až 3 metry. Vstup byl pak vyhloubeným průchodem. Podobný typ osad se nalézal v jižní Palestině. Druhým typem obydlí byl oválný dům ze stěn ze sušených cihel s venkovním ohništěm a částečně zapuštěnými stavbami pro zásoby. Třetím typem obydlí byla obydlí vyrobená pouze z rostlinných materiálů, proto se, proto se po nich dochovaly pouze otisky. Keramika z tohoto období, ale z jeho nejstarší části, naznačuje souvislost se saharskou neolitickou kulturou, kdy byla keramika zdobena otisky šňůr nebo pokryta čarami vytvářený, vytvářenými hřebenem. Později v kultuře Mádí keramika již nebyla téměř zdobena, pouze na některých kusech byly po vypálení vyryty značky, pravděpodobně výrobce. Tvarobě se vyráběla kulovitého tvaru se širokým plochým dnem, úzkým hrdlem, a nálevkovitě rozšířeným okrajem. Byly však nalezeny i nádoby evidentně dovezené, například právě z kultury Nakáda 1 nebo z Palestiny. Již se začala používat měď. Bylo nalezeno mnoho výrobků, například jehly, harpuny, různé měděné hole, ale i sekerky a lopaty. Měď se zde začala používat ve stejné době jako v Palestině. Kultura mádí byla kulturou již naprosto usedlých pastevců a zemědělců. Chovala se prasata, skot, ovce, kozy, osly, ale také psy. Z plodin se pěštoval ječmen, byla to již pšenice, a dále hrách a také čočka. A nyní se dostávám k prvěkým kulturám v horním Egyptě. Když jsem říkal, že merimská kultura mimochodem byla velmi významná, zasahovala z dolního až do horního Egypta, a právě ta s největší pravděpodobností předcházela kultuře badářské. Ta kultura pochází z období 4400 až 4000 let před naším letopočtem. Celá kultura nese své jméno podle naleziště bádárií, které se nachází poblíž současného egyptského města Sohágu. Nálezy patřící do této kultury byly ale nalezeny i mimo toto naleziště, a to i ve vzdálenějších oblastech, což svědčí o tom, že tato kultura byla poměrně významná. Původně se archeologové domnívali, že kultura Badárií přišla z jižní části Egypta, kde se nachází vápenec. Vědci se také domnívali, se tak domnívali z nálezů kamenných nástrojů, které nebyly vyrobeny z rohosce, který se nalézal zde, nejbrž právě z vápence a ten se zde nikde nenašel. Takže předpokládají, že to bylo dovážené zboží. Ovšem, pak se laboratorním zjištěním ukázalo, že technika výroby je velmi příbuzná s technikou v mladším neolitu v západní poušti. Možná přišlo o tam technika s jemným zdrsněním povrchu keramiky, tak může být pokračováním saharské tradice hlazené keramiky. Z toho tudíž vyplývá, že badárská kultura pochází právě z této oblasti, tedy ze saharské oblasti, která tehdy byla úrodná. Tvary nádob jsou sice jednoduché a bylo nalezeno nejvíce poháru a misek s rovným okrajem a zakulaceným dnem. Mnoho nádob má také černý okraj, ale jinou barvu, než jinou černou, nežli měla keramika z období nakláda jedna. Typickým znakem badárské keramiky je jemné zdrsněný povrchu nádob řebenem. A stejně charakteristické pro tuto kulturu jsou nádoby na nožce. Nejvíce nálezů pocházelo z hrobů nacházejících se poblíž osad. Bylo nalezeno a odkryto asi 600 hrobů a 40 osad. Všechny hroby mají podobu mělké jámy, do nich byly zemřely pohřbíváni. Těla ležela většinou na rohožích a jsou ve skrčené poloze na levém boku s hlavou k jihu, přičemž tváře míří na západ. Tato poloha těl byla zjištěna ve všech odkrytých hrobech, takže ji lze považovat za zcela obvyklý pohřební rituál badárské kultury. Již v tomto období lze dle výbavy hrobů poznat, že se jednalo o společnost s rozdílnou sociální vrstvou. Byla již tehdy rozdělena na bohatší a chudší. Zajímavé také je, že hroby s bohatou výzdobou a výbavou jsou vždy zhlukovány do jedné části pohřebiště, zatímco hroby s jednoduchou nebo téměř se žádnou pohřební výbavou jsou rozprostřeny na větším území. Z toho vyplývá, že bohatá vrstva tehdejší společnosti měla i své vlastní pohřebiště, aby se odlišila od těch chudák. Bylo nalezeno i poměrně velké množství různých výrobků, samozřejmě z kamene. Byly nalezeny různé úštěpy a čepele sloužící k výrobě nožů nebo oštěpů. Mezi nalezenými nástroji však převažovala různá škrabadla a děrovače, to zejmě na zpracování kůží na oděvy, a dále pak sekery, srpy a hroty šípů svých pouklou základnou. Byly nalezeny i zkrášlující předměty, spony do vlasů, hřebeny, náramky a korálky z kostí a slonoviny. Byly nalezeny i jakési skřínky na kosmetiku, používané k roztírání líčidel. Tyto byly podobné malířským paletám, proto se nazývají kosmetické palety. A tyto kosmetické palety byly podlouhého, obdelníkového nebo oválného tvaru. A říkám, byly používané na roztírání líčidel, roz, rozdělávání líčidel, které se potom nanášely na tělo. Dále byly nalezeny hliněné a somenové sošky. Některé z nich byly stvárněny poměrně realisticky, jiné byly i dost stylizovány, tedy podle fantazie tehdejšího autora. Dokonce se v těchto nalezištích objevila v malém množství i kovaná měď, což svědčí o počínající metalurgii v tomto území. Některé osady dokládají zemědělství a pastevectví. V sípkách byla objevena pšenice, ječmena, čočka a různé lízy. Na nalezišti v Hamáji byly nalezeny i ohrady pro kozy a ovce, stejně jako nástroje k rybolovu. V hrobech, v těch bohatěji vybavených, byly objeveny mořské lastury, což svědčí o kontaktech s pobřežím Rudého moře a nálezy mědi by mohly souviset s kontakty s východní pouští a nebo se synají. Když jsem zmínil název další velmi významné kultury předdynastického Egypta a to je kultura Nakáda. Název této kultury je odvozen pozle místa naleziště u města Nakáda kde bylo odkryto velké naleziště. Objevil jej v roce 1892 anglický archeolog William Matthew Flinders Petrie, který zde odkryl více než tři tisíce hrobů. Tato kultura byla tak složitá a dlouhá, že ji museli archeologové rozdělit do tří stupňů, které ale navíc ještě dále dělili. Takže to dělení vypadá takto. Nakáda jedna, ta je z období let 4400 až 3500 a ještě je zde dělení na oddělení ABC, stejně u, jako u dalších dvou dělení těkto, této kultury. Nakáda 2 pochází z let 3500 až 3200 před naším letopočtem, opět s třemi pododěleními a poslední je nakáda 3 pocházející z let 3200 až 3000 před naším letopočtem. Na tuto kulturu se také podíváme, ale velice stručně, neboť materiální oni jsou tak rozsáhlé, že bychom o této kultuře mohli hovořit několik příštích pokračování tohoto cyklu. Nakáda jedna, ty letopočty jsem už říkal. Původní věci mysleli, že kultura Nakáda se vyvinula z kultury badárské, ale současné archeologické objevy potvrzují, že se tyto obě kultury vyvíjely současně. Aby se později propojili. Všechny nalezené a odkryté hroby obsahovaly zemřelé v již popsané poloze. Od Badáru se líží pouze jinou výbavou a keramikou. Ta byla zpočátku s černým okrajem, který později zcela vymizel, a objevila se keramika červená s plastickou výzdobou a bíle malovanými vzory geometrických tvarů ale někdy i se zvířecím a rostlinnými motivy. Na některých nálezech se již objevily i lidské postavy. Je zde například zobrazován lovec s lukem, vedoucí na provazu psy, nebo je zde vyobrazen vítězný bojovník, který stojí nad výrazně menší, ležící a svázanou postavou, představující poraženého. Společnost této kultury nakáda jedna, Již byla výrazně sociálně rozvrstvená. A nálezy v hroběch naznačují již tendenci k hierarchické organizaci společnosti. Co se týče hospodářství, byly nalezeny pozůstatky k obvyklých a již výjmenovaných domácích zvířat, ke kterým však přibyl i chov prasat ve velké míře. Tak to byla ve velké stručnosti veliké stručnosti nejstarší část nakládské kultury. A nyní se dostáváme k poněkud mladší kultuře Nakáda 2. Tento časový úsek se tež nazývá gerdská kultura, neboli zkráceně gerzeán. To podle naleziště El Gerza. Tato kultura se rozšířila ze svého centra v okolí lokality u města Nakáda na sever do Nilské delty a na jich do Núbie. Zde ovšem v této době ještě silně převládala kultura mády, teda v té Nubii. Bylo nalezeno velké množství osad právě s touto kulturou Nakáda dvě, nebo jinak Gerzeán. Tato mladší kultura se vyznačovala již výrazným rozdělením hrobů podle postavení zemřelých. Významní jedinci byli pohřbíváni již do stavebně složitějších hrobů. Některé z nich byly již rozčleněni do přepážek ze sušených cíl s odděleními pro obětiny. Začaly se již objevovat náznaky balení zemřelých do průhů plátna. Někteří historikové uvádějí, že právě zde, tedy v, naká, v kultuře Nakáda 2, započala, započal zvyk egyptského balzamování. Objevily se i skupinové pořby. Na rozdíl od bohatých, chudá vrstva pořbívala své zemřelé stále do malých oválných a mělkých jam. Změnila se i keramika. Kromě klasické hliněné se zde objevila tzv. slínová keramika z vápenité hlíny, pocházející pravděpodobně z pouštních vádí, tedy vyschlých, vyschlých kořit, říčních koryt. Jinak slín je geologický název pro směs jílu karbonátu, který vznikl jako sedimentární peretická hornina. Na keramice se objevují velmi často motivy lodí, některé dokonce s kajutami a vlajkami jako standardami. Objevují se, jí, objevují se již i zvlněná uchanádo. Začala se rozvíjet metalurgie, především výroba z mědi. Byly nalezené měděné sekerky, nože, různé čepele, ale i náramky a prsteny. Tato doba však také dala vzniknout symbolu, který později používali v budoucnu všichni faraonové. Tím symbolem faraonové moci byla již v této době kamená nebo hliněná palice, na, kterou, na, by, na které je vyobrazení, že je drží faraon vždycky v ruce. V hospodářství se využívaly již dříve obvyklé plodiny a zvířectvo, ale nově se začal pěstovat, šlechtit a využívat len na výrobu plátna a následně oděvů a začaly se pěstovat i vodní melouny. A byl zde také domestikován pes, protože se našly ohrady, jakými si boudami z kamene, vytesanými, ve kterých se našly pouze příkost. Takže tady byl zřejmě ten domestikován pes naprosto zřetel. A jsem nyní ke třetímu oddělení nakádké kultury, tedy nakáda 3. Ta byla kolem let 3200 až 3000 před naším letopočtem. V tomto období nastalo velké stěhování obyvatel z Horního Egypta směrem na sever, a tam bylo zakládáno mnoho dalších nových osad. Jeden z důvodů tohoto stěhování mohla snad být i snaha ovládnout obchod s ostatními oblastmi východního středomoří. A tak se stalo, že původní kultura Dolního Egypta, jak víma, byla to kultura Mádí, byla právě vystřídána hornoegyptskou kulturou nakáckou. Do tohoto období také spadá vláda tzv. nulté dynastie egyptských králů, o které si povíme za chvíli. Na začátku tohoto období došlo pravděpodobně k prvnímu, byť jen částečnému sjednocení Horního Egypta. Naleziště Nakáda v této době vykazovalo významné schudnutí pohřební výbavy, a tato osada se již v této době stávala politicky bezvýznamnou. To naleziště ukazovalo, že se lidé odstěhovávali a zbyli tam jenom chudáci. Konec období Nakáda 3 je pak spojen se sjednocením Horního a Dolního Egypta v jeden státní celek za vlády faraonu nulté dynastie. V Abidu byla nalezena hrobka s archeologickým označením U.J. Kromě této velké hrobky zde bylo nalezeno i množství obyčejných hrobů ze všech tehdejších sociálních vrstev obyvatelství. Hrobka UG byla veliká. Má 12 místností a celkovou rozlohu 66,4 m 2 Již ve starověku však byla vyloupena. Ale některé i přesto předměty zde byly nalezeny a to vinné amfory pocházejících z Egypta a Palestiny, zbytky dřevěné rakve, a hlavně jakési slonovinové žezlo. Na některých nádobách byl zjištěn motiv štíra. Nejdůležitějším nálezem však bylo 150 štítků, patřících původně k uloupeným předmětům, kterých se ty lupiči už ve starověku pravděpodobně jako bezvýznamných zbavili. Na nich se nacházejí totiž nejstarší hieroglyfické nápisy. Některé z nich odkazují na město Buto a Bubastis, které se nacházela v Nilské del. Z nálezů někteří egyptologové, například německý archeolog Ginter Dreyer, usuzují, že by mohlo jít o hrobku krále Štíra. Jindy se nazývá též Škorpiona, v originále egyptský se jmenoval Serek, neboli Sen, který vládl pravděpodobně ve 31. století před naším letopočtem. Z pozdní doby kultury Nakáda 3 se našlo několik dalších nalezišť tehdejších sídel. Jedno z nejdůležitějších se pak našlo v Hierakonpoli, což je latinský název. Samotní egyptané toto město nazývali Nechen, ale zůstanu u známějšího a latinského pojmenování tohoto naleziště pro jednoduchost. Zde byly nalezeny předměty souvicející pravděpodobně se spojením horního a dolního Egypta. Jsou to palice krále Štíra, krášlící paleta krále Narmera. Výzdova na nich znázorňuje válečné zajatce a mrtvé nepřátele. Tímto nálezem lze určit, že se dostavila vláda nulté dynastie, o které bychom se měli zmínit. Král Štír, nebo též egyptský Serek, je jméno jednoho, ale možná, že dokonce i dvou starověkých králů z období kolem roku tři tisíce před naším letopočtem, vládnoucích v předdynastické době, tedy v nulté dynastii. Král Štír, Serek, s největší pravděpodobností panoval v Horním Egyptě ještě před sjednocením. Existence tohoto panovníka, ale i toho, zda se nejednalo o více panovníků stejného jména, zvykli jsme si je označovat čísličemi, ale tehdy se to nedělalo, je sporná. Není totiž uveden na žádném pozdějším velmi pečlivém seznamu panovníků Egypta, ale na druhou stranu jeho existenci dokazuje jeho vladařská palice. Na níž je jeho jméno jasně v hieroglyfu, hieroglyfu uvedeno. A další nápis dokazuje, že to ale nebyl on, kdo sjednotil Egypt. Takže jsem dospěl k té zmiňované nulté dynastii. Tak to pojmenoval toto období archeolog a významný egyptolog Werner Kaiser, po svých nálezech a zjištění. V hrobce v Abidu bylo nalezeno jméno panovníka Hor. Ze stejné lokality pochází i nálezy dokazující další jméno krále, a to znělo K.A. -a. Toto jméno bylo také nalezeno v hrobce na severu Egypta a dokonce ve středním Izraeli ve známém nalezišti Lot. Faraon K.A. měl pod sebou, jak dokazují nálezy a hieroglyfy, Veliké území. Ale ani on nebyl tím, kdo by Egypt sjednocoval. A jsem u dalšího jména, faraona Narmera. A tam to již bylo zřejmě zcela jiné. Podle některých egyptologů je faraon Narmen zařazován jako poslední vládce nulté dynastie, u jiných jako první vládce první dynastie, takže je zřejmé, že vládl v přelomové době. V některých starších materiálech o prvním vládci sjednoceného Egypta se uvádí jméno Narmer a Menim. Pravděpodobně se týkají jedné osoby a jednoho vládce. Faraoni totiž používali více jmén. Tento postoj je podložen na nálezy. Zatímco v nálezech se nikde neobjevilo jméno Menim, jakožto sjednotitele Egypta, Narmer je na rozdíl od něj historicky doloženým vládcem, jehož existenci dokládají písemné dokumenty z doby jeho vlády a navíc hlavně proslulá Narmerová paleta, krášlící paleta, nalezená v Hierankonpon. Hierankonpoli. Nejprve, proč se podobným nálezům říká paleta? Všichni víme, na co používají paletu malíři k rozmíchávání a mísení barev. Víš, v pravěkém Egyptě se lidé líčili, a to nejen ženy, ale i muži. K tomu používali, jak doložili archeologické nálezy, různá barviva, která si dokázali vyrobit. A dokázali jich vyrobit hodně. Při líčení pak potřebovali něco, kde by barvičky rozmíchali, rozetřeli na prášek, smísili to s volejem nebo s krví, než si líčidla ve formě palbasti nanesou na tělo či obličej a proto se vyráběly kamenné, malé, tenké trojúhelníkové desky, vytvarované tak, aby se dobře držely, a na nich si tehdejší parádníci a parádnice připravovali svá líčení. Tyto palety byly velmi často nacházeny v různých historických nalezích. Narmerová paleta je však naprosto výjimeč. Zřejmě nesloužila jenom k líčení. Možná, že vůbec ne. Poslechnete proč. Je totiž tak veliká, že by se to asi neuneslo, je to kamenné. Na výšku má 63 cm a v nejširším místě trojúhelníkového tvaru má šířku 42 cm. Je vytesaná ve tvaru jakéhosi štítu z horniny nazvané prachovec. V tomto případě je vyrobeno z měkkého zeleného prachovce, což je skamenělý prach lehce opracovatelný. Tento materiál byl v minulosti často zaměňován za břidlit. Proto někteří egyptologové touží, že e, e, soudí, že tyto palety byly vyrobeny pro chrámové účely na počest faraona. Na paletě jsou hierografické znaky a text byl přeložen. V podstatě oslavuje panovníka Narmera. Na jedné straně je vyobrazen sám faraon s korunou Horního Egypta, jak se kamenou palicí chystá zabít před ním klečícího porazeného nepřítele z Nilské Telty. Na druhé straně je vyovorazen Narmer s korunou dolního Egypta, takže na jedné horní koruna, na, delní, na druhé dolní koruna. A na obou stranách palety je uvedeno jeho jméno. Z těchto nálezů a doložitelných a doložených faktů se říci, že to byl právě faraon Narmer, který si vojensky podmanil obě části Egypta, a tedy horní i dolní, a sjednotil ho do jednoho státu. Velmi zajímavá, zajímavé zjištění přineslo objevení a otevření hrobky faraona Narmera, tedy alespoň té, o které se původně archeologové domnívali, že to hrobka je jeho. Ta hrobka byla nalezena v Abidu, kde se nachází pohřebiště hlavního města Horního Egypta, Geneje, to hlavní město se jmenovalo Hrobku tvoří jáma obložená nepálenými cílami a její půdorys je 11 x 9,4 metru. Na zemní část této hrobky je zničena. Pak ale byla objevena hrobka u Nakády, tady to bylo u Abidu, u Nakády, ležící severně od chrámového komplexu v Nakáda. Tato hrobka byla mnohem větší než hrobka v Abidě, o které se archeologé domnívali, že patří faraonovi Narmerovi. V této hrobce v Karnaku se ale objevily nezlatné důkazy o tom, že je to hrobka královny Nejdo, která byla manželkou faraona Narmera. A jelikož byly vždycky hrobky faraonů mnohem větší než jejich žen, vypadá to, že faraonova hrobka v Abidu je pouze symbolická, a že skutečnou hrobku faraona Narmera je nutné ještě objevit, protože ta, pak se tam našlo, ta, co se myslela, že je jeho, ta velká, tak to byla jeho manželka tam požbena, která se, jak jsme ji říkali, nejnhotepa. Egyptologové se domnívají, že ta hlavní skutečná hrobka faraona Narmera by se mohla nacházet v Sakáře, což je pohřebiště hlavního města sjednoceného Egypta, Menengeru. Nyníž tedy víme, že faraon Narmer byl skutečným spojitelem a sjednotitelem obou Egyptů a jejich prvním vlád. Jak je tedy možné, že se za sjednotitele považoval faraon Menim? I archeologové a egyptolové e to někdy uváděli. Už to víme. Z archeologických nálezů a z hierografických textů jasně vyplývá, že faraon Narmer skutečně existoval. Což u některých Jmen dalších panovníků z této první doby není zcela jisté. Někteří egyptologové, právě Narmera, stotožňují s králem Menimem s tím, že se jednalo o jednu a tutéž osobu používající více jmen. Podle jiných odborníků je ale Menim totožný s králem Ahou, o kterém panuje ale domněnka, a je to podložené i nějakými nezřetelnými texty, že to byl syn Narmera, ten Ao. A další část Egyptu považuje egyptologů, považuje Narmera dokonce za totožného s králem Serekem, který je ovšem také historicky doložen a je známější pod označením král Škorpion nebo Štír. Poslední a současná verze však hovoří o tom, že skutečným sjednotitelem Horního a Dolního Egypta je faraon Narmer, který občas používal i jméno Menim. Tudíž se jednalo s největší pravděpodobností o stejného jediného vládce. Faraon Narmer byl tudíž fakticky posledním vládcem tzv. nulté dynastie a prvním faraonem dynastie první. Pojďme se teď spolu podívat na to, jak to vlastně s těmi egyptskými dynastiemi je. Egyptské dynastie označují v egyptologii nejen určitý panovnický rod, jak jsme byli na to zvyklí například v Evropě, nýbrž i určitý úsek egyptských dědin. A to přesto, že ne vždycky tento úsek zcela přesně odpovídá období vlády rodu, jehož pořadové číslo nese. Proto je systém dynastií v egyptologii využíván jako praktický nástroj pro datování s ohledem na nejistotu absolutní chronologie. Je to složité, víme všichni, ale jinak to prostě v egyptologii nejde, i když se usilovně a popravdě řečeno i zbytečně o to pokoušela celá řada renomovaných egyptologů, aby to chronologicky zařadila. Zkrátka není na to dostatek Té první fázi dostatek pot. A tak se dosud využívá rozdělení egyptských králů, faraonů do dynastií, které je v prakticky nezměněné podobě, podobě používáno i v současnosti. Toto rozřadění provedl již ve třetím století před naším letopočtem egyptský kněz a dějepises Manheton. Manechton. Manechton. Ačkoliv ta, takovýto způsob rozdělení vládců před Manechtem není přímo doložen, je nepochybné, že Manechton navazuje na mnohem starší egyptskou tradici, o které nemáme zatím žádné důkazy. Pozdější archeologové sice uspořádali jednotlivé dynastie do vyšších chronologických celků, kdy vznikly pojmy jako archaická doba, stará, střední a nová říše nebo pozdní doba a mezi tyto pojmy doby a historických úseků byly zařazeny ještě mezidobí, které ve starověkém Egyptě tyto pojmy nebyly vůbec používány, nebyly známy a toto časové řazení je spojeno teprve se vznikem egyptologie jako vědního oboru. Nyní již tedy víme, kdo a proč řadil dobu a vládce Egypta do dynastií. Byl to dějepisec Manechton. Nyní se podívám na podrobné na, na tvůrce tohoto zařaz, zařaz, řazení na egyptského kněze a dějepice Manechta. Ten napsal obsáhlý třísvazkový spis s názvem Egyptské pamětohodnosti století před naším letopočtem", který však nebyl dosud nalezen. O tomto svazku víme pouze z výpisku pozdějších autorů, kteří z tohoto obsáhlého spisu vycházeli a asi jej museli mít a nebo k těmuto dlouhému velkému svazku měli přístup. Manechto rozdělil egyptské panovníky celkem do 30 dynastí. Ty zahrnují období od počátku egyptských dějin jako státu, tedy přibližně od roku 3100 před naším letopočtem až do roku 343 před naším letopočtem, kdy perský velkokrál Artaxerxes III porazil egyptského krále nebo faraona Harheba a opět připojil Egypt jako satrapii ke své říši. Krátké následující období tzv. druhé perské nadvlády, trvající do roku 332 před naším letopočtem, kdy Egypt ovládl Alexander Veliký. Proto pozdější chronografové označili toto období dodatečně jako 31. dynast. Nicméně to v egyptologii, egyptologii není bezvýhradně akceptováno. Podle jakých kritérií Manechton dynastie tvořil, není zcela úplně známo. Vedle příbuznosti jednotlivých králů, kterých si Manechto ani nemusel být vědom, neboť postupoval podle sídelních měst vládců, která se často měnila. Z různých pramenů je také doloženo, že před Manechtem se o členění vládců nikdo nepokusil a že tudíž výhradním autorem je pouze on sám. O způsobu řazení vládců do dynastií existuje celá řada tlustých vědeckých egyptologických pojednání, ale ta nejsou pro tento typ pořadu důležitá. Pro nás je důležitá hned první dynastie podle Manechtova řazení je totiž počátkem historické paměti egyptianů. Jak jsem mi říkal, prvním historicky doloženým králem v Egyptě, se jim říkalo faraoni, byl již zmiňovaný Narmer, který fakticky překlenul nultou dynastii do té první. A také se mu říkal, že se k jeho osobě jmenovalo stahovalo více jmén. Například sám Manechton jej označil jako krále Menese, tedy jiný tvar egyptský jiný tvar Menima. Ten byl zakladatelem dynastického egyptského období a vládl v období kolem roku 3100 před naším letopočtem a ten Menése a není známa ani doba jeho vlády, ani datum narození a úmrtí. U tohoto prvního faraona první dynastie je, teda Menese je velmi zajímavá jeho manželka. Jmenovala se Neinhotep. Podle zápisů Hieroglufů, především Manechta, byla velmi schopnou ženou. A po smrti manžela, tedy mene se neboli Narmera, musíme si uvědomit ty jména, jedná se furt o jméno, které jsme uvedli jako první, je Narmera, tak ta manželka, Neindhotep, po smrti Narmera vládla jako regenta za svého tehdy ještě nezlisitelného syna Hor Aha. V zápisech se dokonce uvádí, že nevládla pouze jako regentka, nýbrž jako právoplatný faraon žena. Stala se tak v samotných počátcích egyptského státu a v počátcích královských dynastií první ženou vládkyní Egypta. Její hrobka byla nalezena v roce 1897 v Nakádě, takže byla velmi, velmi schopná, když poměrně dlouhou dobu vládla. Druhým faraonem byl Hor Aha. Později byl nazýván také latinským názem nebo řeckým názem Ad, Ad, Adhotis. Byl to syn právě Narmera a Neindhotep. Vládl patrně v letech, tedy ten Hor Aho, 3032 až 2982 před naším letopočtem. Ovšem, někteří egyptologové řadí jeho vládu do poněkud jiných let. Uvedl jsem nejvíce pravděpodobnou dobu jeho vlády, ke které se přiklánějí nejrenomovanější egyptologové. Pravděpodobně mu však ještě nepodléhal celý dolní Egypt, neboť po celou dobu tam váčil Snubíci na jihu a zároveň hranice své země celkem úspěšně bránil před dotírajícími Libijíci na severu. Díky svým válečným úspěchům pak rozšířil své území až k prvnímu nilskému kataraktu. Ale existují i záznamy, které hovoří o ještě větších územních ziscích, a to až ke Gabal es sil síle. Toto dokládá Ebenová tabulka z hieroglyfy oslavujícími faraónova vítězství. Tabulka byla nalezena v Abinu a faraon hor Aha, neboli Atotis, pravděpodobně sídlil ve svém hlavním městě Geneji. Jenomže zde se i velcí znalci egyptologie dohadují. Někteří tvrdí, že byl totožný se jménem králem Menimem. My už jsme si řekli, jak to vlastně bylo. Tak by to byl on, kdo si sjednotil ten svět. Ale už jsme si to řekli, jak to bylo. Takže tam se ještě objevil další jméno, a to Menhofer. Neví se zcela přesně, zdali také nevybudoval další později město, Velké město Šedet. Starověcí Řekové jej pojmenovali Krokodilopolis. To je zajímavý název, že, Řekové? Ke vzniku tohoto města existuje egyptská legenda. Faraon Hor Aha byl prý jednou na lovu v oáze Fajum, kde jej napadli jeho vlastní zdivočelí psi. Faraon před nimi skočil do jezera, kde jej na svých zádech přinesl krokodýl na druhý břeh, aby mu zachránil život. Jako dík za záchranu života zasvětil toto jezero právě onomu krokodýlovi a u oázy nechal vybudovat město jemu zasvěcené, tedy tomu krokodýlovi. Podle další legendy pak faraon zemřel na zranění, kterému způsobil roh. Podle starověkého řeckého dějepise Diodora byl hor a králem, který egyptiany naučil uctívat boji a žil civilizovaně. Tehdy, v době první dynastie, bylo zvykem, že si králové nechali vybudovat dvě hrobky. jsem o tom hovořil u prvního faraona Narmera. I tento druhý král, Hor Aha, si nechal vybudovat symbolickou hrobku v Abidu, přičemž je do všech symbolických hrobech vládců zde největší. Skutečná hrobka, která byla na rozdíl od Narmera nalezena, se nachází v Sakáře. Její podzemní část je vytesaná do skály a tvoří ji pět místností. Nadzemní část je postavena z cihel a cihelné přepážky dělí na 27 komor, kdy byla uložena bohatá pohřební výbava. Kolem jeho hrobky se dokonce zachovaly zbytky dvou silných ohradních zdí. Jelikož se o této první dynastii egyptských faraonů ví velmi málo, zůstanou u této dynastie poněkud déle, když dovolíte. Jsme společně u třetího faraona se jménem Džer. Ten vládl přibližně v letech 2999 až 2949, ale opět jsou zde uváděna, uváděna egyptologii i další data jeho vlády. Znova říkám, je, vždycky uvádím nejvíce pravděpodobné datum, podle egyptologů. Džer je prvním faraonem, u něhož je známé také jeho takzvané zlaté jméno. A to znělo Zlatý hor. Zlaté jméno je v egyptologii užívané novodobé označení pro jednu ze součástí královské titulatury. Název je odvozen od způsobu hieroglyfického zápisu který je, který je tvořen znakem pro egyptského boha Hóra, sedícího na značce se stejným významem pro zlato. Tato zlatá jména byla dávána faraonům jako výraz jejich postavení vlád. Musím ovšem dodat, že výraz zlato zůstává nejasný a je dodnes předmětem diskuzí předních egyptologů. O faraonovi jménem Džer se doch zachovala spousta zápisů, které sdělují informace o jeho vládě. Podle nich s největší pravděpodobností upevnil vládu v zemi a skonzolidoval v ní poměry. Pravděpodobně vedl úspěšnou válku na západě proti Libícům, na jihu, kde bojoval s Nubijci, pronikl až ke druhému nilskému katarak. Zápisy o jeho vládě dále uvádějí, že v době jeho vlády velmi prosperovala ekonomika. Rozvíjela se umělecká výroba, a zvláště pak klenotnictví a kovotepectví. Jako většina panovníků první dynastie si pravděpodobně nechal také postavit dvě hrobky a jako obvykle jedna se nalezla u Abidu. Její nadzemní část měřila zhruba 22 x 20 metrů a kolem hrobky bylo objeveno 338 hrobů po všech čtyřech stranách této hrobky. To byly malé hroby byly pravděpodobně určeny pro královno služební, královo služebnictvo a otroky. Zda byly obětováni a pohřbeni spolu s králem, který zemřel, nebo zde byly pohřbeni poté, co zemřeli přirozenou smrtí, není zcela jasné. Druhá džerová hrobka se možná nachází v sakáři. Její nadzemní části by měly být přibližně 41 x 3 3x15,5 metru. Nadzemní části měla 29 místností, podzemní šestmístností a pohřební komoru. Hrobka v sakáře byla možná hrobkou skutečnou, tudíž ta v abidu jen symbolickou. Mumie faraona však nebyla nalezena ani v jedné z nich a proto se teda o té sakárské říká, že to je pravděpodobně jeho hrobka pravá. Mnoho dnešních egyptologů je toho názoru, že hrobky v severní sakáře, které jsou přičítány faraonům první dynastie, byly ale určeny vysokým úředníkům, a hrobky v Agidu byly její skutečné. Zkrátka, v té egyptologii z toho raného období nemáme vůbec nic jistého. Dalším faraonem první dynastie byl Badži. Někdy je užíváno jméno Jet. A podle Manehta se jmenoval UNFS, egyptsky. Vládl přibližně v letech 2952 až 2902 před naším letopočtem. A u něho platí, že těch letopočtů je také několik. Vadžiho existenci nám dokazuje celá řada jeho nápisů, některé se našly dokonce i v arabské poušti na východ od Kába. Tento faraon se s největší pravděpodobností dostal až k Rudému moři a možná dokonce až na Sinajský polostrov. Posléze se tam zmocnil tamních měděných a tyrkisových dolů. Nápisy o jeho vládě také uváděly, že za jeho vlády postihl zemi velký hlad a že postavil pyramidu u Kokómy. Tato informace však není příliš věrohodná. Výzkumy nejmodernějšími metodami ukázaly, že první pyramidou postavenou v Egyptě je skutečně stupňovitá pyramida krále Josera až ze třetí dynastie, k tomu se dostaneme. I tento faraon si nechal postavit na obvyklých místech dvě hrobky, tedy, tedy e, Vadži. A v okolí jeho hrobky v Abidu se zase našlo 338 robů, a jeho skutečná hrobka se pravděpodobně opět nachází v sakáře. V této velké hrobce byly v nadzemních místnostech nalezeny trámy, stropy strámů, které byly pokryty zlatými plíšky. Podobným způsobem byla vyzdobena i podzemní část. Ale v okolí té hrobky v sakáře bylo, ne, bylo, nebylo tam 338 robů jako u Abidy, ale jenom 68 robů sloužící. Tak, vážení přátelé, a dospěl jsem k dalšímu vládci Egypta z pevní dynastie. A byla to druhá žena na trůnu. Jmenovala se Merneit a byla manželkou faraona Vadžiho, kterém jsem teď mluvil. Byla to také velice zajímavá žena. Ale o jejich osudech si opět povíme až příští neděli. U dalšího pokračování tohoto velmi rozsáhlého cyklu. Já věřím, že se vám o době, o které se u nás ani v egyptologických knihách moc nepíše, protože tady existuje velmi málo záznamů a archeologové a egyptologové se mnohdy dost hádají o tom, kdo byl kdo a jak a tak. Je to velmi zajímavá doba. A tak se příští týden. Opět v neděli vrátím do Egypta z první dynastie a ke druhé ženě na trůnu, tedy ke královně. Merneit A ještě poslední doba, ne, poslední poznámka. egyptští faraonové a vůbec egyptští poddaní a, a šlechta neviděli na trůně, faraonském trůně, neviděli rádi ženy, protože měli dojem, že je to ponižovalo. A proto si některé ženy faraonky, například Hašepsu, nechávala připomnit upomněný umělé fousy. Ovšem nikde se to u té první ženě, o které se mluvil manželce Narmera, tak jsme se nikde nedozvěděli o tom, že ona by to dělala. Jsem zvědavý, zdali to dělala Merneid. Ale to se dovíte až příští týden, opět neděli. Já se s vámi pro dnešek, vážení přátelé, loučím. A upozorní, že zítra bude obvyklý pořad nad dopisy posluchačů už od 17. hodiny, protože od 19. hodiny si budu povídat s ex senátorem Jaroslavem Doubravou o jeho pohledu na současný senát, na, na volby v senátu a do senátu v loni na podzim a o v současných poměrech. Takže od 17 do 18 bude na dopisy posluchačů a od 19 si budu povídat s Jaroslavem Doubravou. Myslím si, že budeme mít zajímavé povídání. Takže ode mne je to vše a teď už se s vámi loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.